Ahoj, v nejnovějším díle Tuna Versus vám ukážeme, na co bychom si měli v pití a v jídle dát opravdu velký pozor a proč bychom se opravdu velkým obloukem měli vyhnout tomu, co nám nabízí, až takřka vnucuje, Jarda Jágr. Tak tohle si určitě nenechte ujít Tuna Versus na YouTube a na Hero Hero. Mějte se!